Lako Týra. Ne! Kámo, ježišmarja, to je strašivě rov, dobrý ne? Klínek Vendalin. No co? Jaký prej klínek? A já se otočím a on táhne ten meč prostě, cože? Čau si z vaši videa a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska si zahrajeme další Palermo Town a tady jsem dneska Lako Týr. Ahoj! A tady jsem dneska Bozy. Hello, zdravíte Bozy. A já doufám, že... Oh, tady čeho sněží ty kráso. Wow. Jsme dneska si zahrajeme teda Palermo Town a jdeme se do toho dát. Oh, yeah, jdeme na to. OK, máme to tady. A ještě samozřejmě, že pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like. Nebo když like. Řekněme třeba 800 like. Lajků. Like. Bylo by to vážně super a jdem na to. Jdem. Takže, jo dobře, takže Bozy je murder, tak jo. What? Ne? Ne. Ne? Ne. A vidím, že Lakotýr je teda detektiv. Jo, já taky, no. Cože? Lakotýr. Jak ji najednou dělá, že o tom ví, ne? A tak já tak vidím, no. Tam jo? Samozřejmě. Jen aby. Hele, já nechci, aby ti lidi jako chodili takhle za mnou, běžte pryč, prosím. Ajajaj, teďka začne být nějaký murder, pozor. Ne, co? Ne, ne, ne! To si děláš srandu, takže, okej. Vrdali brzo teda, co je jako? Já běžím, ne, říkám si, hele, tamhle ten by možná mohl ten meč vytáhnout. A on ho přesně přede mnou vytáhne, pozor, je to ten boss je za tebou. Dobrý, už ne. Jmenuje se Ladik, prosím vás, jo? Vidím Lakotýra. A je to Alex. Takže to je první, no. A druhý teda fakt nevím, jak vypadá. Aha, dobře, dobře. Počkejte někdo. Tu ještě dvě nuggetky. Tady máš dvě čestky u mě. Na basketbalovém hřišti. Tady nahoru, tam jsem viděl. Tady taky no, vypadá, no počkat. Ne. No, já jdu za váma, hoši. Takový trošičku trapas na začátek, že jsem hned umřel, to je škoda. Já mám tady svoji vlastní družinu, vole. Koukám, no. Vodíš ven dětičky, co? Tak. Děti, běžte se prolítnout ven. Jak tam běhá, já pak za tebou jenom, nic víc. Družinář. Jo, prostě ne. Bozy, čau. A má Bozy, přidej se do družiny, šup. Já se tady běhám taky, žádná. Jo. Koho zabili? Nevím. Tady Vendali mrtvej. No, tam se právě umřel, no. Hej, tady kámo mur jez. Ježiš, cože, by tam... To bude... Ajaj. Ne, mi tam týpek vběhnul zrovna. Já jsem chtěl střelit do zdi, že prostě, OK. Hoši, kámo, jak tady ležíte vedle sebe, ne? A ty jsi taky jako vysnu. Víš proč, já myslím, že on tě zabil dřív než ty jeho, tak já jsem ho zabil, tě trefil taky jeho. Ale ne, mě nikdo nezabil, já jsem trefil hráče, já jsem byl troll. To mi nedošlo. Ježiš, to je škoda. Ježiš, jak tu ležíme všichni tři v té chodbě, ne? takže jsme se ztrapnili všichni tři, super. Ježiš, nevadí, já, tak si dáme bože. Prostě další, no, co se dá dělat. Další kluci, no. Oh, dobře, tak máme tady Hollywood a... Hollywood Hills. Hollywoody. A já jsem si teda jako nebyl jistý, jako jaká to je mapa, ale teď už teda vím, protože jsme několikrát teda hráli. Yes. Hráli všechny už. Je to možný asi. Jo, hráli. Takže jdem na to. Koho máme jako detektiva? Tak to já nevím. Nevíš jo, počkej, nevíš jo. Nevím. Ne, on to není, za ním nejdou petardy, v pohodě. To je škoda, no. Ale jako dva už, tři. Ale tak já to nebudu nikdy, že jo. Už to jede, jo. Já mám trošku pocit, že moje družinka tam někdo jako. Kde máš družinku? Tady, Vendali, čau. Máš družinku, tak já budu jaký v tvojí družince, jo. Vražednou družinku. Ne, ty jsi totiž vrahounek. Já vím, no. Lako tím dead, vole. Vendali, vole. Sakra! Ne, cápek mi tam zabil, ne. A já jsem mu měl dát hit, to hajzlu. To bylo jasný, já jsem čekal na jeden nugget, abych ho zastřelil. Dobře ti tak, Vendali. To je škoda. A kde mám tebe? Ty jsi vrahounek a jenom byl jako tier dead, ne? A já, to je škoda. Kde je Bozy? Já tady chilluju. No tak já už jsem mrtvej.
Tady jo? No, čivu. Já vidím tě tady, krása. Jestli chceš radu pro lehkou výhru? Nechci. Tak ti nic říkat nebudu. Škoda. Ha, bozy! Mysnul jo, chlapec. Tak potřebu neho, no, taky mysnul. Kámo, jak jde za tebou? Bozy, utíkej, utíkej. Ouuu, no, škoda. Ale pořád po toho zabili, takže v pohodě. Dřív, jo. Stane se. Nicméně jdu do další teda mapy. Snad yes. Teda ještě budeme murdrové. Máme tady další mapku. Ou, oh, westernovou. To je dobrá, to mám rád. Dobrý western. No, hned tady tři bedničky jsem sebral, super. Já mám pět už. Již takhle, chamtivý. A pak kdo je chamtivej? Ty. Já? Jo. Každopádně, jo, někdo z vás je vrah. Na jo, ne! Na to sadím levý varla. Jo? Ne, lako týden nechně. Jenom se k němu přiblíží a nechně. Já jsem viděl toho mimo, teď, ne? Či, je to holka, Niki se jmenuje. Niki, nech mě bejt! Jsem mrtvej. Ne, já jdu na... NE! Se zabít, sakra! To bylo rychle, tohle bylo rychlý. To bylo strašně rychlý. To bylo toho mudra, nebo ne? Jinak ten další je myslím ten kout, tady ten. No, Niki zabili teďko, ale nevím. No nevadí, lidi, dáme si ještě další mapku, protože tohle to bylo strašně rychlý. Já jsem lakotýr, ne lakotír. Ty jsi lakotýr, jo? Lakotýr, jo. Lakotýr. Hej tap. Dobrý. Bozy, vy dva jste takhle, jo, hoši, to máte náhoda. Pěkná. Dobře, bozy, dobře. To je spíš lak, jako ty král. A ještě lakotýr. Lepší by bylo, kdybych byl ještě murdr, ty, jo. No, taky, že seš, jdem ho zabít. Jo? Není. Já jsem murdr, jo? Je. Myslíš? Jo. Mi nevěříš, bozy. Nevěřím, no. Ty mi nikdy nevěříš, to je nejhorší na tom. Protože, jak to dopadlo minule? Bozy? Myslel jsi? Jo? Tady bejtuješ. Bozy! Nebo já ti nic se provedu. Ale já mám takový divný tušení, že znanou bílý border, jo. Já tě zabiju. Bozy se prostě bojí furt. Ale já se ti fakt bojím, jsi... To je krása, jak to dopadlo minule. Já, kdybych byl, to by se fakt divil, co? No nedivil právě. Pojď záda, doč! Watch out! Je mrtvej. Dobrý. Je lakotýre, ale kámo, aby tě a víc zachránil, že ty jsi skočil před něj, ne? Takže já jsem skočil. Někdy jsi zabil. Jo. Hoši, je v prvním patře teďko. Kde? No nevím, já jsem tady běžel, on mě zabil, cápek. Ach jo, nevadí. Podle mě ten jo, taky vidím, jmenuje se ITB Name. Počkej. Je má YouTube name prostě. Jo, úplně nahoře. Takovej černý, teďko dole. Jo, vidím. Uvidím ho, jak tam mlátí ty zabijí. Jo. Tady zabil nějakýho tučňáka. Pojď. Já se netrefím. Pojď, dělej. Nice! To musel být dva vrahy. Wow, mrtvý vendel je haha. Jaký haha? Mrtvý haha vendeli. Nechte mě, ježišmarja, vy jste ani ošklivý. Haha, OK, pokračujeme zase dál. OK. Mojže? OK. Peacetown. Okej. Největší ironie je Peacetown, chápeš prostě. No, asi. Tak to bude v pohodě, myslím. Takže mi dali vrah, no jasně. No jasný, no. Známe. Myslíš? Vy jste oba dva vrazy. Haha, cože? To jo. Teď to vypadne například. Jako ty, ne! To je, co? To? Jenom jsem viděl poslední lakotýra, tak jsem ho pozdravil. Lakotýra? Lakotýra? No jsem mrtvej, víš, tak... Lakotýra. NE! Kámo, ježišmarja, to je strašně jenom, dobrý, ne? Klínek vendali. NO CO?! Jaký prej klínek? A já se otočím a on táhne ten meč prostě, klínek. Cože? Prej ti strašně, ne? Já jsem to ale věděl, že prostě tady bude pobíhat. Je taky, ale já jenom prostě, já vidím, jak tam běží. My jsme se srazili s lakotýrem, on mě obešel a jenom... Majst? Tady ten Glowberry, prosím tě, to je detektiv, jo? No. Krása.
Ježišmarja. Tohle mapu miluju prostě, tohle je úplně boží. Ach jo. Pozor, jde za tebou cápek. Jaký čísla za tebou jdou. Jo, no. To je taky murder, v pohodě. Jo? Tady se netrefil. Jak by říká? Marně. Chudáci, tyjo. Marně. To jsou chudáci, ale, boha. Co ten nahoře tam jako, zakempenej? Nevidím. A Bachbacha má napnutej luk. No nevadí. Tyjo, jsi si nás měl nechat úplně nakonec, ne? Jo, měl jsi to, no. Měl jsi to potrolit ještě víc. To právě. Já vždycky musím na začátek, protože vy byste potom stříjeli už. Ale to by bylo větší sranda, to takhle vždycky dělá. Škoda. Já si to radši pojistím právě na začátku, víš? Hej, ale já prostě čekám, až budu fakt vrah a vy to budete nemít čekat, víš co? Hej, to by bylo tak luxusní. No, ale, to by bylo, ještě no. Kolik? Ještě 3, jo? No, ještě jo. To byste fakt nejmín čekali, že jo? No od tebe jo, no. Od tebe jo, no, kámo. Jo, modra stojí 5, jo? Dobrý. Ale kde je ten poslední, kde jsou? Já hledám, ale nevidím ani prst teda. Vidíš tamhle, před tebou. Tamhle dole jeden cápek, no, co toho máš. A ten nevím, jestli nemá luk náhodou, kámo. Utíká, no, utíká. Parby a... Nikoho jinak nevidím teda, nice. Dobrý. Ještě ty vole dva, ještě dva. Murder. Nahoře. Jo, dva tam jsou nahoře, pozor, mají luky. Já jsem se netrefil dvakrát. No tam budeš půlí zadek na vás, ne? Já tam, a to my tam nemůžem nahoru, že oni mají, a ty myslím, že jsou detektivové, tyjo. Kamo, víš, proč jsi netrefil? Tady je bariéra, že jo, u ní. Aha. To je bariéra. Jo. Pojď ten šíp v tom zapíchnutej, ne? No. To je škoda. Musíš z druhé strany, no, trefit. Já jsem to lívnul. Jo, kompasy. Já jsem to lívnul. Omylem. To lívnul? Ne. A kam zas běžíš? Jak to dopadlo? Řekni to. No, takže bylo to velice napínavý zápas. Zápas? Ano, napínavý zápas. A vyhrali muldři i detektivové. Pozor. To je škoda. Jo, velká škoda. Já samozřejmě taky přežil, ano, nikdo mě nezastřelil vůbec. Je posledním jako hráč, co tam zůstal, ale vyhráli jsme jako mordři prostě. Škoda je to, velká škoda. Tak co pozy? Už jsi teda murder. Jako hádej, jako můžeš. No počkej, ale to mi teďko přijde, že bys mohl být konečně murder. Se rozbrečím. Proč? Že nejsem murder, já chci zabíjet. Já chci tady všichni zabít. Tam v krvi. Já či koukám tady dozadu, ne dobrý, cajk. Vypadá to tak, je. Oh. Kdo mě? Počkej, Bozy, proč se směješ? Jseš mrtvej, ne? Bozy, kde Bozy? Bozy. Kde seš, Bozy? Ale jsi to? Běhám. Vidím tě. Bozy! Nikdo zabil! No, ne! Já jsem vrah nebyl, že jo? Škoda! Nebyl jsi, jo? Ne. Aha, teď už to fakt vypadalo. Jo, právě to vypadalo teďka. Já to umím, no. Ježiši. Ty jsi ale vyčurán. Protože jak oni tam umírali, tak já jsem se vždycky zasmál, že někdo umřel, ne? Abych vás jako to... Hrozný tohleto. To mě baví. Jsi ale vyčuránek. To jsem? To teda seš to. Vypečenec. Ale stejně jsem nebyl v rachách, jo. To bude asi teďka všechno pro toto videjko. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme u nějakého dalšího videjka nebo dalšího dílu z Palermo Townu. Zase tady společně s Bozim nebo třeba s Lakotýrem. A mějte se. Tak jo, čus! Ahoj! Come on!